Dneska jsme tady měli vzácnou návštěvu. Naše nové prvňáčky na základní škole Novoličenská přijela přivítat nová paní ministryně Kateřina Valachová, která vlastně postupně prošla všechny třídy z prvňáčky a pozdravila je. Popřála jim do nového roku hodně štěstí a zdaru. V městské části Brno Líšeň máme celkově 4 základní školy, z toho vlastně 3 jsou v Nové Líšni, jedna je ve Staré Líšni a celkový počet, který nastoupil, je 354 prvňáčků a vlastně už je to ten silnější ročník, takže se nám pomalu ten baby boom přelívá z mateřských škol na základní školy. I za sebe bych se rád připojil k paní ministryni a popřál bych prvňáčkům do nového roku hodně štěstí, hodně zdaru a rád bych jim popřál, aby jim ten zápal, se kterým do školy jdou v první ročníku, vydržel až do 9. třídy.